stýská se mi potom, jak mě má jordlí panička škrapkala mezi ouškama. Nechat se přečíst od začátku do konce zní taky fajn. Mně bylo hned jasné, že chceš být po boku udatného a silného válečníka. Takže potřebuješ nového kamaráda se štítem? Dáme to? Dáme to. Ráda kamarády udržuju naživu. Krysy? Tak ty neberu. Jsou odporné. Vůbec nás nebudou čekat. Jsme vraždící kámoši. Ne, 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 to napravíme. Řeka? Knížka nenávidí vodu. Hej, knížko, zdřímneš si taky někdy? Ty nemůžeš? A co celý den děláš? Neupust mě! Neupust mě! Měj oči na stopkách, knížko. Ta červená tečka tady určitě někde je. Hej, Kogmoe! Já taky ráda vykašlávám všechno možné. Tohle zvládám levou zadní! Knížko, občas předstírám, že jsi jen hezká pohodlná bedínka. Cože? To je přece lichotka. A teď je zabij! Zabij je! Žum, žum! Jo, tak tohle musím překotit. Nemáš kapse mňamku? A teď? A co teď? Ahoj, nový kamaráde. Upozorni mě, až budeš chtít udělat něco bláznivého, dobře? Nejsou připraveni na lítý tým složený z nás. Útočný skok. Já to dokázala. Překotila jsem to. Je čas najít si nového kamaráda. Mám tu nejlepší mužku v celé říši duchů. Wow! Pardon. Zůstali jsme jen ty a já, knížko. Tak asi půjdeme tady tudy. Jsem jako tvůj duch. Kdybych nemusela chránit knížku, byla bych normální kouzelná kočka, co se vznáší kolem Bundle City. Dobře, co chrupká kolem Bundle City. Škrábi škráb. Koukám, že ty zastrašuješ nepřátelé těmi rámusátky. Ty prý ovládáš červenou tečku. Běž, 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 běž! Mažla? Nechala jsem na stránce 237 zbytek krysy. Miau. Červená tečka. Je tvoje? Syčím na tebe, ty obrovská hromado kamenů. Raději si na toho spojence moc nezvykej, knížko. Vypadá zbrkle. Ať jdeš kamkoliv, jdu s tebou. Hlavně nechoď nikam, kde to není hezké. Mám ti na hlavu hodit knížku? Neboj se, knížko, to bych nikdy neudělala. Zkusila jsem to po tvém, knížko, a teď to zkusíme po mém. Zdřímneme si. No tak tohle je trapas. Nesnažíš se někdy splynout s podlahou? Já jo. Strážci knížky je skvělý úkol pro někoho tak zodpovědného, jako jsem já. Cože? Tohle je moje oblíbená kapitola! Ty vypadáš jako nepoškrábaný nábytek. Ty voníš lahodně. Knížko, seznam se s velkým svitkem. Ty voníš tak trochu jako můj jordl. Ochráním tě svým divokým a lítým. Miau. Auč, uvidíme se v dalším životě. Knížko, nevyhasínej. Kočky jsou skvělí společníci, zeptejte se mé paničky, která zmizela za záhadných okolností. Rychleji, rychleji! Rybko, rybko, rybko! Pokud tě zajímá, co je to za pach, tak je to knížka. Voní jako staré stromy. Tohle zbožňuju! Jú, ty jsi ale kočka. Sežeň si vlastní knížku. Předu hlasitěji, než ty vrčíš, psisko jedno. Jú, ty voníš dobře. Nerybaříš náhodou? Když se o tebe otírám hlavou, znamená to, že mi patříš.
A existoval někdy i kočičí aspekt, Panteone? Jediná věc, která stojí mezi námi a obědem, jsou naši nepřátelé. Drápky vysunout! Někdo vytrhnul stránku, která vedla sem. Přesně tak, knížko. Někdo. Nikdy se nedozvíme, kdo. Můžeš mě hladit na bradě a na hřbetu. Nikde jinde. Miau. Takže díky té rukavici dokážeš hladit víc koček najednou? My tě kousneme! Drž se, knížko! Já se držím! Knížko, co pak se ti děje? Už je zase čas zachraňovat svět? Tudy! Ne, tudy! Dobře, tak teda tudy! Páni, takže ty tady máš na starosti tu velkou bedničku s pískem, ptačí muži? Kde pak mám rybku, rybku, rybku na svač, svač, svačinku? Gah, já jsem horská kočka. Dnes jsme ničitelé. Víš, co to znamená kverulantský? Knížka mi tak říká a já mám podezření, že by to mohlo být něco ošklivého. Já mám mozek, ty máš svaly, knížka je knížka. Neboj se, přízraky na kouzelné kočky nevyzrají. Jo, můžu si vyšplhat na ty tvoje bodáky. Tak kam, knížko? Prr. Tenhle kamarád se mi docela zamlouvá, knížko. Používej drápky! Drápky! Zbohem temnoto! Takže ty jsi Xain, mazlíček. Jako tygr! Rozmáčkla jsem to jako brouka. Knížko, ty jsi to popletla. Říkala, že boj s nasusem je oříšek, ale to on je oříšek. Miau! Já jsem Yuumi a ty hřeješ. Jo, přesně jak říká. Dokázali jsme to, překotili jsme je. Starý dobrý skok a škráp. Tak kde pak máme dalšího kamaráda? A zase sama. Miau. Takže, kdo chce být můj nejlepší kamarád? Knížko, já vím, že ty už moje nejlepší kamarádka jsi. Rychle, lehni si na záda a kopni je. Kde pak mám rybku, rybku, rybku? Miau. Jestli tě někdy ztratím, knížko, předivoříše duchů by se celé roztrhalo. A já bych přišla o nejlepší kamarádku. Je! Síla přátelství. Wow! Takhle dělají medvědi. Páni, a teď si s tím tělem můžu hrát. Dneska bych měla poslouchat svou hlavu. A nebo nosík. A nebo... Sluneční paprsek. Jdu ho ulovit. Já jsem nezávislá kočka. Kdyby ti někdo řekl, ať skočíš do jezera, skočíš do něj? Tam si jen proto, že jdu tam, kam jdeš ty. Stává se ti někdy, že se ti chce spát tak moc, že usneš v sedě? Takže to dělám jen já. Páni, jde se na věc! Všechny jsem je dostala! Zkušená lovkyně zkoumá bojiště. Pitomé přerostlé škrabadlo. Neboj se, budu tady v dobrém i zlém. Pokud neucítím rybu. Nemáš rybu? Já myslela, že si jen tak hrajem. Ty jsi po smrti? Jo, vy ptáci umíte lítat, no kočky to umí taky. Nebo aspoň tahle kočka. Dobře, dobře, tohle zvládneme. Na, rybko, rybko, rybko. Miau. Tak jo, kdo z vás umí dobře mířit a zároveň umí dobře škrábat na bradě? Budu se tě držet. Kousni je! Jo, takhle. Řekni mi ten plán ještě jednou. Počkat. Ryba. Někdo tady má rybu. Kde je? Neznáš mou paničku? Je velká asi jako ty. Dej si pozor na nás. Jestli najdeme krysu, zabírám si ji. Nebo brouka.
nebo rybu. Hříše duchu, připrav se na nás! To už je čas zachraňovat kamarády? Já tě nestratím, knížko. Ne po tom, co jsem ztratila paničku. Já jsem potomek lvů. A ty jsi potomek stromu. Jsme ve svém živlu, knížko. Ťuk! Připrav se na boj s mocnou Yuumi. Jo, a s knížkou. Páni, ještě jasnější než moje světýlko. Nikomu nic neříkej. Ale já zbožňuju mazlení. Knížko, seznam se s novým kamarádem. A teď můžeš vyrazit na číhanou. Žum! Knížce se nelíbíš. Použij tajnou techniku pěti drápků. To nic, ještě nám jich zbývá 6. Nebo 5? Jo, na ně, hurá! Týmo, vsadím se, že ho dokážu sníst. Vsadím se, že jo. Plác! Chvátám. Hej! Ne, já nic nepotřebuju. Fuj, ty smrdíš jako pes. No páni, harpunář, někdo, kdo dokáže skutečně rybařit. Jen 2 kočky, co se vydali do světa. Když si zdřímnu, je moje magie silnější. Je to pravda, hele. Jsem silná, tak silná. Knížku už mám celou přečtenou. No dobře, většinu knížky. Líbí se mi ty obrázky ryb. Které tam nejsou, knížko. Hej, Rengare, jak se o všechnu tu srst staráš? Nasekáme je na cáry. Kočičí útok! Knížko, zanes nás tamhle. Tak jo, je čas vyrazit na číhanou. Víš, jak se číhá, že jo? Knížku ti nedám, ty velká kovová kočko. Kdo je připraven riskovat život, porazit naše protivníky a možná schodit ze stolu pár hrníčků? Rozsvít to svoje světýlko, velkozy. Chci ho lovit. Mám to zahrabat? Jú, ty hezky hřeješ. Necítí někdo spálenou srst? Jsem úplně nejvíc magická! Sežeru ti všechny listy a pak je vyzvracím. Můžeš mi pak zahrát na piano, Gine? Já si přitom zdřímnu. Jsi na dosah kousnutí. Když zachráním přátele, nikdo si toho nevšimne. Když otevřu maličký portáleček do říše duchů, všichni mi hned cuchají srst. Vsadím se, že budeme kamarádi na věky. No teda ne, když budeš lézt bez rozmyslu do křoví.